šéf trenér české atletické reprezentace Tomáš Dvořák jeden den před halovým evropským šampionátem, tak jak vyhlížíte ten start a co očekáváte od českého týmu? Tak start časný, že jo, v 10 hodin se to rozpoutá, jako první se v našem reprezentačním dresu představí Radek Juška a Eliška Klučinová, tak doufám, že začnou dobře a všechno dobře skončí. Výprava je taková, jaká je, že přišli jsme o jedno medailové želízko v ohni těsně před odletem, takže to je mi strašně líto, nicméně věřím, že z těch 21 atletů, kteří budou reprezentovat Českou republiku na halovém šampionátu v letošním roce tady v Glasgow, se to mnohým povede a i nějaká ta medaile bude. Jaké jsou konkrétně ty ambice právě, když vypadl Pavel Maslák? Jaké jsou ambice? No tak samozřejmě by bylo krásné navázat na halové šampionáty z Prahy a z Bělehradu, nicméně to bude nesnadné, zvláště ty zmnožené medaile, protože bohužel se nám nekvalifikovala žádná štafeta, ale ukáže se to samozřejmě během těch 3 dní, kdo je dobře připraven, jak dobře budou připraveni soupeři a podobně, takže nechci předbíhat a žádné tipy nemám v tomhle směru. Děkuju moc a budeme celé české výpravě držet palce. Děkujeme moc.